Celá přestavba trvala 3 měsíce. Pro zákazníky jsme si připravili novou, čistou, systematicky uspořádanou prodejnu. Naši zaměstnanci se po přestavbě mohou těšit na moderní zázemí, více prostoru na šatnách a společenské místnosti. Pro zákazníky máme úplně nové parkoviště se širšími parkovacími místy. Všichni jsme se na nový obchodní dům velice těšili, jelikož prodejna byla stará 20 let a rekonstrukci velice potřebovala. Největším benefitem je zvětšená prodejní plocha, více prostoru pro naše zákazníky a modernizované prostředí. Chtěla bych našim zaměstnancům poděkovat za jejich nasazení a perfektně odvedenou práci.